Na Šrámkově statku v Pileticích byla k vidění výstava velikonočních kraslic a jarních zvykoslovných předmětů ze sbírek Spolku lidové tvorby Hradec Králové. Jeho členky návštěvníkům předvedly některé techniky zdobení kraslic a další lidová řemesla. Součástí výstavy byly ukázky velikonočních výrobků a jarních dekorativních předmětů, kterými se představili žáci vybraných mateřských a základních škol z Hradce Králové. Život bez tabletu nestojí za nic. No, to teda. Strašně. Špičky si to vezmeš a přes tu dosku to tady ještě.